Ahoj, tady Patrik, no a vítáme se dalšího videa. No a dnes to bude odkládané skoro rok video, tak dlouho, co vůbec tato série existuje. No a dnes se podíváme na fakta o jednom z nejznámějších a nejvýdělečnějším youtuberovi na světě. A ano, a je to Mr. Beast. Takže si uvař popcorn, no a startuje video 10 plus faktů o Mr. Beastovi. Mr. Beast, neboli pravým jménem Jimmy Donaldson, se narodil 7. května 1998. Mr. Beast patří snad do top 100, neboli i míň, nejvlivnějších lidí na planetě. No a původně jsem tomu teda nechtěl věřit, ale pak jsem si vzpomněl na ty videa, kde třeba postavil 100 studní v Africe a tak další. Jak už jsem lehce naznačoval, no tak Mr. Beast hodně lidem pomáhá, za což hodně lidí ho má rádo, ale za což ho také někteří lidi hejtí, což já třeba nechápu. A proč ho hejtí? No, protože, to ví prostě jen ty lidi, ok. No ale už od těch hejtů jdeme dál, takže zase k pomáhání. Mr. Beast třeba spolu založil sbírku Team Trees. Také Mr. Beast vlastní hodně moc firem, jako například Mr. Beast Feastables. A co je to Feastables? No, Feastables jsou vlastně Mr. Beastovy čokolády. No a také má Mr. Beast hodně x milionů kanálů, jako například... no tak to bude dlouhý. Mr. Beast, Beast Piatrofy, Mr. Beast Gaming, Mr. Beast Schwarz, Beast Reaction kanál, Mr. Beast 2, Mr. Beast ve španělštině, Beast Reaction ve španělštině, Mr. Beast v Happyko, nevím, Mr. Beast ve brazilštině, Mr. Beast hraje v španělštině, Mr. Beast ve francouzštině, Mr. Beast hraje v brazilštině, to bylo hodně. A za všech těchhle z těch x milionů kanálů má minimálně dva YouTube buttony, a to stříbrný a zlatý, no a u některých ještě víc. Tedy YouTube buttonů má dohromady tolik, že by si mohl postavit ze všech svůj vlastní domeček, takže jich má... Nevím, počkejte, dejte mi chvilku. Takže po dlouhém počítání jsem tedy zjistil, že Mr. Beast má přibližně 33 YouTube buttonů, což je wow, jakože hej, ok. Jeho hlavní kanál Mr. Beast se založil 20. února 2012 a teď má na svém hlavním YouTube kanále něco přes 250 milionů odběratel. No dejte like, co třeba takových 15 lajků, no to byste mohli dát, no dejte také odběr, protože se snažíme dosáhnout 1 000 odběratel. No a u dalšího videa zase čau!